Takže, dámy a pánové, já jsem odlet a vítám vás tady u nového videa. No a dámy a pánové, dneska jsme tady zpátky u série LSPDFR neboli Reálný život policisty. No a já doufám, že jste si hned na začátku takhle všimli jedné zásadní novinky, a to je vlastně grafický mod, který jsem sem přidal, aby to vypadalo trošku realističtěji. No a já nevím, jestli to teda poznáváte, nebo jestli jako jste si všimli trošku maličký změny, doufám, že aspoň maličká změna tam je, protože tenhle ten mod, co jsem si stáhnul, byl nejlíp hodnocený. nicméně bych byl moc rád, kdybychom tady dali 2000 lajků, like, pokud to dáme, budu samozřejmě opravdu nadšen, taky nezapomeňte sledovat Instagram Atlet YouTube, kde můžete sledovat více mého soukromého osobního života, no a v neposlední řadě mrkněte na Real Geek, kde najdete moje mikiny, trička, náramky, prostě můžete se celý oblíct, takže proč sakra ne? Stáhnul jsem teda dneska nový případy, což znamená více akce a více zábavy. Plus máme novou funkčnost strážníka, teď zase můžeme měřit rychlost, ale pozor, máme jednu takovou hodně velkou vychytávku, kterou si hned za chvilku ukážeme. Počkejte, já tady někde zastavím, přemýšlím, ale může zastavit klidně tady na té trávě, no v getu to není asi úplně dobrý nápad, ale víte co, nebudeme to úplně řešit. A teď vám ukážu takovou dost praktickou věc, jo, když zmáčkneme CTRL i tak o, si normálně vezmeme dalekohled, kterým my můžeme vidět takhle na dálku a krásně, ale úplně čistě. Podívejte se tady na toho nádherného fešáka, vidíme jako úplně krásně, vidíte, že se jmenuje David Cho a kdybyste koukali normálně, nemáte absolutně žádnou šanci nic vidět. Tady tu vychytávku můžeme hlavně použít o, jako z taktického hlediska dobře, protože tady na tu dálku, kde, kde to auto, sice ještě úplně nevidíme, je to rozmazaný, ale počkejte, když se přiblížím malinko blíž... Tak my bychom třeba měli být schopni vidět SPZku, já bych si hned takhle na začátku odjel směrem vesnice, protože tam se bude odehrávat dnešní naše šichta. Tak jo, pojďme na to, já se přesunu blíž k vesnici. Rychlostí světla jsme se přesunuli tady na venkov, kde budeme dělat pár rozhodně zajímavých případů, akorát začneme tak jako zlehka a když říkám, že začneme zlehka, tak počkáme tady, nebo zkontrolujeme tady minimálně pár aut a hlavně, hlavně i motorek, protože jsem si všiml, že hodně na vesnicích se jezdí bez helmy a to je bohužel mimo zákon a už je to na pokutu. Támhle vidím v dálce, že jede právě nějaký přesně týpek na motorce, počkejte, ukažte, schválně si budeme mít helmu, jo, jestli ho načapáme nebo nenačapáme, ukažte, No a vypadá to, no chlape, a ty jsi úplně jasný. OK, dobrý, hele, podíval se ještě na nás. Dobře, jedeme, jedeme hned za ním. Potřebujeme, aby nás následoval. Tak pojď za mnou chlapé. pojď za mnou, tady to klidně můžeš nechat u vozovky, tak odstav to nádherně, výborně, počkejte ještě na něj můžeme teda použít megafon, ale tak to asi nebyla úplně tolik potřeba, no ale pojďme ho zastavit a jdeme se ho zeptat, proč nemá helmu na sobě. Tak dobrý den pane, já bych vás chtěl požádat prosím vás o ID, jmenujte se Jack Deep, ty krásovy jste jak z nějakého filmu, tak počkejte já si vás najdu... Já si vás najdu v policejním rádiu. A ja, tak jste hledaný policií, pane. Tomu teda ještě samozřejmě říkat nebudeme. Musíme na to opatrně. Dáme mu dechovou zkoušku, aby jsme si když tak našli záminku, proč ho vzít sebou. Tak ukažte, jenom mi tady do toho dechněte a vypadá to, i když vy jste ještě opilej. No dobrý, tak jo, pokračuju v našem rozhovoru. Takže, pane, já vás o, poprosím, abyste si se sednul z vaší motorky. Tak, výborně. A teď bych rád vás zatknul. Tak, pojďte do pout, nejenom, že jste hledaný policií, ale máte nepovolenou hladinu alkoholu v krvi, takže o, jasně, tak počkejte, já vás ještě chci prohledat, ale to nechci vás ještě tahat do auta. Udělám vám lehkou prohlídku, jestli náhodou u sebe nemáte nějakou nebezpečnou zbraň, která by nás mohla ohrožovat, vypadá to, že ne. No a na motorce nejsou asi SPZky, koukám, ne, ne, No tak pane, jestli ještě nebudete mít dokonce ilegální Rozku, no nevím. Hele, já teda tady toho pána odvezu na stanici a vidíte, jak z jednoduchého a banálního přestupku, jako je nenošení helmy, se může vyklubat normálně hledaný člověk. Který navíc je ještě opilej. OK, tak jo, já ho převezu na stanici a vidíme se tady za chvilku. Pojel jsem teda o kousíček dál a čekám tady ale ale ale, ale pozor, pozor, pozor. Tady máme speed limit 50 a vy rozhodně 50 jakoby nejedete, si myslím. Nicméně uvidíme, počkejte. Tak, pane, jo, vy jste teď zpomalil. No jasně, no jasně, tak to víš, jo? Tak to, chlapče. To zkoušej na někoho jiného. Tak pojďme o, vás teda zastavit výborně. Jeďte za mnou, hej, jeďte za mnou hezky. Spořádaně v klidu, zastavíme tady na parkovišti. Dobrý den, já bych vás poprosil o váš občanský průkaz a o techničák. Tak. Každé, já se teda podívám. Jmenujete se Elmo Green, dobře, tak já se vás prohledám, jestli jste opravdu Elmo Green. Tak o, zatím, jako fotka na občance by se děla A co mi najde tady náš policejní systém? Vypadá to, že jo, jste to přesně vy, fotka koresponduje se zbytkem záznamů a nejste dokonce hledaný, máte platný řidičák. No tomu normálně nevěřím. Já se ještě, pane, podívám, um, jestli autopsaný na vás, pokud nebude, tak. Samozřejmě může být třeba na manželku, nebo tak, ale radši si to všechno takhle prolustrujeme. Přece jenom když už děláme nějakou prohlídku, tak pořádně. Tak, pojďme se podívat, jestli auto je psaný na vás. Vypadá to jasně, pojištění je v pořádku, registrace je v pořádku. Já si myslím, že je asi nejvyšší čas vás pustit dál. Byl jsem nucený se vrátit směr město, jelikož ve strip clubu normálně přepadl gang celý, celý ten podnik a není to úplně jakoby dobrá situace, když už si nás volají Zpátky, takže pojďme se na to podívat a možná poprvé v historii naší LSPD série, LSPD FR série použijeme balistický štít, který normálně si můžeme ekvipnout, akorát jsme to ještě nikdy neudělali, takže pojďme na to, rychle jedu na místo činu a uhněte, já to vezmu takhle zezadu, možná si ekvipnu právě ten balistický štít, štít máme už na sobě a pojďme teda zautočit právě na tenhle ten, nebo zabránit gengu, aby tam zabil hodně hodně Lidí, jo? Nebo já nevím, jak teda vypadá ta situace. Možná už tam někoho zabili, ale proto si právě radši beru balistický štít. Co, kdybychom to vzali za. Ne, nebudeme to brát za den, víte co? Vezmeme to normálně předem, když máme ten štít, a podíváme se na to, jaká bude teda situace. Vypadá to, že takhle tady nikdo úplně nic zatím jako nečeká. Tak se teda jdeme podívat dovnitř a jsem zvědavej, jestli opravdu se tady něco... A je, je, děje se tady něco, jo, jo, děje, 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 ty krásu, to je docela dost nepřátel. To je poměrně dost nepřátel a hosti tady utíkají, tak vypadněte všichni, tak okamžitě odejděte pryč do prčic. Mezi tady těma hostama utíkal právě i náš nepřítel, ale teď už to vypadá, že jsme v pořádku, ukažte. Já nevím, jestli s tím balistickým štítem jsme dokonce nesmrté, ale to asi ne, ne No nebo možná jsem měl vestu, teď si nejsem úplně jistý. Nicméně dokázali jsme to tady vyčistit, nebo ne? Ještě je tady nějaký náš nepřítel, počkejte, podíváme se v klidu. A bacha, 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 bacha. Tady máme dalšího člena gengu. Tak opatrně, hlavně opatrně. Jdeme se podívat tady do salonku, jestli náhodou tady ještě nebude nějaký nepřítel někde, ale vypadá to, že je to tady čistý. No, nadělali jsme tady teda slušnej, ale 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 co to je tohleto? Co to sakra má být? Co tohle sakra má být? Tak vypadá to už uh, fajn nebo ne? Doprčit, neutíkejte na mě. Borce, neutíkejte na mě. Co tady zase děláte? proč znova všichni utíkají, no nevím, hele, good job officer a máme se vrátit zpátky do směny, počkejte, ještě se sbíráme zbraně, já jsem teda zjistil, že ten balistický štít vám může prasknout a do té doby absorbuje veškerý poškození, což je dobrý, ale jak vidíte, teď když jsem ho neměl, tak mi to normálně životy ubíralo, no a my se teda pojďme vrátit zpátky do naší šichty, jsem si tak hezky pokračoval v mojí šichtě a najednou vidím kousek od sebe hostage situation, což je vlastně situace s a to rozhodně musíme udělat, nebo to musíme vyšetřit, protože není to úplně normální. Podíváme se, využijeme našeho dalekohledu a vidíme, že Suspect, jasně, tady s ním lomcuje pořádně. A teď je podle mě úplně nejvyšší čas tam vyjet, protože tohle to nevypadá vůbec dobře. Oblídli jsme teda celou situaci, víme, že Viník je afroameričan nebo prostě nějakýho takového snědšího typu, no ale to vůbec jako na tom nezáleží, protože nejsme žádný rasisti nebo tak. To nebude úplně v pohodě, já to zkusím vyřešit po dobrým. A nebo víte co, vyřešíme to po dobrým, nebo nevyřešíme? No asi ne, asi ne, počkejte, budeme muset zatřelit, jest, podařilo se nám to výborně. Já vás teď budu muset prohledat, normálně bych to neudělal, ale v této situaci nevím, jestli jste právě pána nevohrožoval nebo něco podobného. Takže jmenujete se Mark Beckett, Mark Beckett, tak, podíváme se do našeho záznamu, ať nám ho trošku proklepnou. Vypadá to, že je to ročník 91 a všechno je plně v pořádku. Necelou míli od nás je demonstrace, do kterými bychom měli rozhodně zasáhnout, jelikož ty demonstrace, nemám to úplně rád, nemusí to být bezpečná situace, ale jelikož jsou samozřejmě dva typy demonstrací, jedna je taková ta pokojná, klidná, v pořádku, hlavně je hlášená, legální a druhá je taková ta neohlášená, agresivní a může tam dojít k dost špatným věcem. Co pak tady máme za typ demonstrace, tohleto... Uh, vypadá, že je docela klidný. Jinak uh, tady byla taková přístavba uh, nějakých z minulých dílů. A tu, ta se bohužel musela zrušit možná i proto teď protestu. Ale vypadá to, hele, hrajou na kytary. Hrajou na kytary, takže to vypadá dost jako pokojně. Támhle to nevím... Počkejte, kde máme nějakého strážníka, aby nám řekl víc informací? Jasně, tamhle máme šerifa. Já si myslím teda osobně, že bychom měli počkat. Uh, počkat na to počkat na to, jak budou reagovat, takže uvidíme, jestli to je dobrý nápad nebo špatný. No a tak počkáme chviličku. Počkáme, jestli náhodou se třeba ta pokojná demonstrace pak nerozejde. Super, dobrý, pokojná demonstrace, všichni v klidu odešli, buď se nás teda zalekli a nebo, nebo naopak jenom chtěli tady vyjádřit svůj názor na premiéra, <kohem> jak to bývá v České republice, což je naprosto super. A je, je, už tady zase máme nějaký problém s gengem, no tentokrát určitě použijeme znova balistický štít, protože to je naprosto skvělá věc a jedeme se podívat, co je tady sakra špatně. Víte co, vezmeme si brokovnici, no a jo to není asi super dobrá kombinace, To neuneseme a jdeme se teda podívat, jo geng se začíná rozbíhat pryč a rozhodně je čas jednat, jo tak pojďme na to hlavně opatrně opatrně, Johnson, ať jo, je to v klidu. Jo, jo, začínají střílet, dobře. Gang začíná střílet, já volám svatový jednotky dvě, protože tohle to není rozhodně dobrá situace. A pojďme na to, pojďme se jim trošku snažit ubránit. Tak, výborně, zatím to vypadá, že gang zaháníme do kouta. Balistický štít teda úplně nepomáhá. Jo, pomáhá, asi jo, asi hodně pomáhá. doprčis a za náma je další gang za náma je další člen gengu a jsme v totálním obklíčení, kde jsou sakraty jednotky. Kde jsou sakra jednotky? Um, zase típek se schovává v autobuse furt. Autobus je čistý, za autobusem je to teda taky čistý. No a možná jsme to zvládli. Nezdá se mi úplně, že by jsme to zvládli. Ač se tady na tom případě vyžádali nějaký ty oběti, tak se nedá nic dělat. Oni začali střílet první, nejspíš šlo o nějaký předání drog, tak ještě zabaví objevíme možná důkazy, zatím to vypadá jasně hangár, jak čistý, vezmeme si tady lékárničku. Super, zvládli jsme to no, tak se vrhneme na další případ a jsem zvědavý. wow, on má M4, -ku tomu říkám správná vesnická policie. Teď nás čeká trošku speciálnější moment, jelikož víte o Los Santos Department a okolí, že je to taková dost jako experimentální policejní složka a ráda tady přináší právě do Los Santos nový auta. Tentokrát tady máme limitovaný auto, který tady budeme mít opravdu jenom na dnešní díl. To auto přece jenom o, svoje nejlepší časy už zažilo. Tohle to je to auto, kterými si ukážeme a dáme a pánové, přesně tak je to to teda je to teda VB, což znamená veřejná bezpečnost a je to komunistický policejní auto, no a tý, to prostě to je peklo. Ono u nás ještě v ústí, já nevím jestli i u vás ve městě, jezdí taxíky s názvem VI3 a to je právě asi parodie na tohleto. No a oni mají přesně tyhle ty barvy, takže já se na to vždycky vzpomenu a musím se usmát. Když se podíváme takhle na ten interiér, tak opravdu tady není úplně nic extra. Strašně cením, strašně cením jednu věc a to jsou ty detaily třeba i na tom skle, jak jsou tam napsaný, jak je tam napsaný to sériový číslo. No a když vidíte to auto takhle, je to teda Lada, na to bych, to bych úplně zapomněl zmínit. A když se podíváme dovnitř toho auta, tak opravdu vidíte, že je to auto starý, ale moc pěkně udělaný interiérově od toho člověka, co to modeloval. Co se týče rychlosti, tak mě to jako hodně překvapilo, že to auto vlastně není ve výsledku až tak špatný rychlostně. Podívejte se, jako vytáhne nějakých 140 bez problémů. Takže teď jste si možná mohli v dnešním díle už všimnout, že tyhle ty auta tady jezdějí a ano, je to teda jenom na vesnici, protože ve, ve městě by to strašně ohrožovalo veškerý, veškerý ty složky bezpečnostní, jelikož tam se fakt dějou docela krutý věci, ale tady na vesnici je to taková stranička s kterou vy tady můžete jezdit a můžeme se s tím klidně zkusit jeden případ. Já nevím, má to takovýhle houkačky, podívejte se na to. Ješiš Maria, no tak to je prostě opravdu velký peklo. Kousek odsaď je někdo, kdo nejspíš ilegálně loví zvěř a na to se taky rozhodně půjdeme podívat, protože Přesně tyhle ty... A no ty kráso. Tak ten už nejenom, že loví, ten už ulovil vyloženě. A je to teda docela velký prase, nebo bůh ví, co to je. A podívejte se, on nemá oko. Fuj. Fuj, on nemá oko. To je snad první člověk, který nemá oko, který ho takhle vidím. Tak, zdravím. Máte, prosím vás, licenci. Budu si muset o ní zažádat. Takže hunting license a... O, dám vám rovnou test na drogy, jenom tak náhodou, ale, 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 jmenuje to se teda korupt, ježiš, korupt goty. Jste nějaký india, ne, ale máte vypršenou, vypršenou nebo vyprchanou licenci na zvě No, hele, pane, kampa, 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 nikam nechoďte. Já vás hezky takhle prohledám, jestli náhodou už jste něco neulovil. Třeba nějakého králíčka. Prostě máte vyprš vypršenou licenci. O povolení na zbraně teda nejspíš máte. O, můžete si ji pak vyzvednout, můžete si ji pak vyzvednout tady poblíž na šerifské stanici. Ale rozhodně já vám budu muset dát pokutu a to ve výši 1500 dolarů, jelikož v této oblasti je docela licence na lov drahá. No a 15 dolarů si myslím, že je takový kompromis. Mohlo to být ještě dražší, akorát teda počkejte, podíváme se, jasně nám mám 15 dolarů. No a budete moci jet, tady to prase tady necháte. No nic dáme a pánové, já si myslím, že tím letím uh, exotickým pánem bychom to mohli všechno dneska ukončit. Pokud se vám dnešní video líbilo, určitě tady zanechte like, napište nějaký hezký komentář a bylo by to teda úplně všechno. Mějte se krásně a čau, čau, čau.